Dobrý den, vítám všechny příznivce robotu VEX. V šesté lekci si ukážeme, jak spustit robota stiskem dotykové diody a zastavit poté, co narazí při couvání na překážku. Ve videoukázce je vidět jedna z verzí robota s dotykovou diodou a jedním tlačítkem vzadu. Po spuštění aplikace ModKit přetáhneme na pracovní plochu v okně robot bloky tlačítko, dotyková dioda a podvozek. Každému senzoru přiřadíme port. Podvozek pohánějí dva motory. V okně robot klikneme na blok podvozek a každému motoru přiřadíme jeden port. Obvykle jsou to porty 1 a 6. Po přepnutí do okna Blocks klikneme na kartu dotyková dioda. Přetáhneme na pracovní plochu blok při spuštění, přidáme cyklus navždy a do něj vložíme podmínku jestliže. Do políčka v podmínce jestliže vložíme blok dotyková dioda dotyk. Do podmínky přidáme blok přerušení. Ten umožní při zjištění dotyku na diodě ukončit nekonečný cyklus. Dále připojíme blok přenos. Do okénka přidat novou událost zapíšeme název, například jízda. Po kliknutí na kartu podvozek přetáhneme na plochu blok při spuštění a nahradíme ho událostí jízda. Tato část programu se spustí vždy, když do programu na kartě dotyková dioda vložíme blok přenos s názvem jízda. Pod blok jízda přetáhneme blok Nastavte rychlost otáčení a do políčka nastavíme hodnotu 20%. Dále přidáme blok Řídit. V prvním okénku ponecháme hodnotu Vpřed, ve druhém nastavíme hodnotu Vzdálenost na 250 mm. Pokračujeme blokem Otočit se. V prvním políčku ponecháme hodnotu Doleva, ve druhém nastavíme hodnotu Otočení hřídele na 90 stupňů. Model se ale, jak je vidět v ukázce, otočí jinak. Nakonec vytvoříme část programu, která bude zjišťovat, zda nedošlo ke stisknutí tlačítka, respektive nárazu do překážky. Na pracovní plochu přetáhneme cyklus navždy, do něj blok s podmínkou jestliže jinak. Do okénka v podmínce vložíme blok tlačítko stisknuto. Do podmínky jestliže přetáhneme bloky stop a přerušení. Jestliže program zjistí, že bylo stisknuto tlačítko, vypne oba motory a ukončí nekonečný cyklus. Tím robota zastaví. Do podmínky jinak vložíme blok řídit a v okénku nastavíme hodnotu zpět. Program nahrajeme do řídící jednotky. Pokud bude potřeba, zakliknutím vybereme programovou pozici a můžeme zkoušet. Nejprve program spustíme kliknutím na tlačítko se zatržítkem a teprve potom dotykovou diodou spustíme robota. Pokud budeme ověřovat správnost provedení na stole, hrozí velké nebezpečí pádu robota na zem, pokud při couvání netrefíme připravené hranolky.